Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Hlavina a jsem vedoucím ateliéru Sochařství 2. My jsme v principu sochařský ateliér, ale myslím si, že náš přístup je o něco jakoby širší než ostatní sochařské ateliéry. Zajímá nás možná více kontext práce a propojení vlastně i s teoretickou výukou. Velmi doporučujeme přihlášení se na konzultace v ateliéru, protože v rámci přijímaček není zase až tolik času a je vždycky velké plus, pokud máme možnost alespoň jednou či vícekrát se s uchazečem setkat a v klidu se jeho práci popovídat. Studium v našem ateliéru je vlastně z části možné i v angličtině. Asistentka ateliéru Chiména Mendoza hovoří anglicky a je tady samozřejmě primárně studium v češtině, ale jako často máme z velké části v rámci schůzek komunikaci i v anglickém jazyce. We are interested in expand the limits of the discipline into different fields. Discussions about concept, techniques and materials are always inscribed into a context that support and encourage students' production. In a parallel way, we always redirect to the confrontation to their individual processes and positions, which will define a student's personal statement.